21. století. Dnes vidíme, jak omen řeší otázku deglobalizace, otázku outsourcingu a offshoringu v nových dimenzích, jakým způsobem řešíme otázku nedostatku klíčových komponentů, čipů, procesorů a podobně, jak zjišťujeme, jak jsme závislí na tom, aby tyhle ty klíčové komponenty byly kontinuálně dodávány. A teď manažeři řeší otázku systému just in time, práce bez zásob, typické pro automobilový průmysl a dnes typické i pro další průmyslné obory. Práce bez zásob je skvělá, nepotřebujete sklady, nepotřebujete nic ostatního, ale potřebujete časově a prostorově optimálně vyladěný tok součástí, komponentů a všeho ostatního. Pro ty automobilky to bylo přímo skvělé, přičemž klíčovým parametrem outsourcingu, offshoringu v nynějším vývoji byla skutečnost, jak levná je pracovní síla. Protože technologie jsme dodali kdykoliv na planetě, ale levná pracovní síla byla klíčovým parametrem pro umístění produkce jednotlivých komponentů. Pro jistotu finalizaci produkce jsme si nechali v mateřských zemích, protože pak z kompletního výrobku jsme nejlépe profitovali a konec konců těm, kteří vyráběli jednotlivé komponenty, jsme podhodili drobné, ale ti byli vděční i za to drobné. Skvělý systém. Proto nám vyrostly taky mnohé korporace, které dnes ovládají svět, ale protože klíčem k tomuto všemu byly informační dálnice, informační komunikační systémy, vyrostly taky ty čtyři internetové giganti, jako je Google, Facebook, Amazon a Microsoft. Všechno to vypadalo jako skvělé, jako fantastické řešení globálního světa. Najednou přišla krize, přišel COVID, a firmy a podniky se zavřely, tok komponentů těch klíčových ustal a všichni si mysleli, že důsledkem je pandemie. A najednou ke všeobecnému překvapení zjišťujeme, že procesory a čipy nejsou dodávány z Asie kvůli pandemii, ale kvůli tomu, že je nedostatek vody při výrobě procesorů. A najednou zjistíme, že ty přírodní podmínky zasahují nejenom přes pandemie, ale zasahují taky přes změnu hydrologických poměrů, extrémní nárůst teplot a všeho ostatního. No tak jsme vymysleli novou strategii, začneme tyhle ty klíčové komponenty vyrábět v Evropě, Spojených státech a jinde. Zajímavá úvaha. Znamená to tedy, že již náklady na pracovní sílu nejsou kriteriální funkcí pro umístění jednotlivých procesních systémů? A nebo jsme přišli na něco ještě zajímavějšího. Nový fenomén. V minulosti levné výroby chodily za levnými pracovníky. Dnes budeme svědky v příštích 5 až 10 letech opačného toku, kdy levní pracovníci budou přicházet do vyspělých zemí za drahou výrobou. Takže to nebude 250 tisíc Ukrajinců, kteří jsou v České republice, ale bude to možná 1 000 000 Ukrajinců, kteří přijdou do západní Evropy. Uvidíme, jak množství lidí, kteří jsou ochotní dělat za minimální mzdu, se přesune do mateřských zemí, tam budou dělat za levnou práci a bude to fantastické, protože ty levné produkční náklady si udržíte i v těch vyspělých zemích. Ale bude to mít šílený destrukční vplyv, jelikož tyhle pracovníci budou tvrdou konkurencí pracovníků v Čechách, na Slovensku, v Německu nebo jinde, budou muset snížit mzdové nároky. Jestliže snížím mzdové nároky při jejich zadluženosti, která je neporovnatelně vyšší než zadluženost lidí z málo rozvinutých zemí, to bude pro ně zničující. Ale bude to taky zničující pro vás, vážení producenti, protože pak klíčovým parametrem vašich výrobků se nestane konkurenceschopnost rátaná, počítaná na základě nízkých nákladů, ale na základě koupyschopné síly populace v oblasti spotřeby. A najednou zjistíte, že to, co bylo fantastickým řešením, když ti levní Ukrajinci přišli k nám a dělali u nás za minimální peníze, to bylo skvělé. Jenom to naše obyvatelstvo již nemá prostředky k tomu, aby kupovalo naše levné vyrobené výrobky. První problém. Druhý problém. Můžeme otevřeně říct, že otázka personalizace produkce se stává programem dne. Díky průmyslu 4.0, robotickým technologiím, umělé inteligenci, optimálnímu autonomnímu přestavování výrobních procesů, můžeme minimalizovat velkost závodu, vytvořit novou komunikaci mezi pracovníky, producenty a spotřebiteli,
Můžeme vytvořit situaci, ve které spotřebitel je spolutvůrcem designu příštího výrobku, protože odpovídá jeho představám, a můžeme vyeliminovat to, co se dnes nazývá zbytečná technologická náročnost produkovaných výrobků, kde u mnoha výrobků v oblasti elektroniky, automobilového průmyslu a podobně skuteční spotřebitelé využívají 20-30% funkcí zakomponovaných do samotného výrobku. Tenhle ten, nazvěme to, autorizovaný výrobek, vyráběné pomocí 3D tisku, nových technologií, programů umělé inteligence, robotických systémů, může být levnější, může být personalizován a může být přímo šit na představu zákazníka. Pak ale nepotřebujete obchod jako zprostředkovatele. Pak klíčovým parametrem vašich pracovníků se stane schopnost komunikovat se zákazníkem, přetavit jeho představu do technických dimenzí a pomocí umělé inteligence vytvořit tenhle ten produkt, protože technologie nebude mít limity vytvářet cokoliv. Ale limitem bude schopnost přetavit představu do finální verze. A druhým parametrem, klíčem se stane schopnost komunikace se zákazníkem a poskytnutí kompletních služeb, protože jestliže softwarová část bude tvořit hlavní část flexibility příštího výrobku, pak to znamená schopnost přetavit software do individuální podoby. To ale pak bude znamenat, že potřebujete nejenom programátora, ale potřebujete lidského programátora. Ale ten programátor musí umět komunikovat s tím zákazníkem a přetavit jeho představy do toho finálního výrobku. A paradox totiž je, že prosím, aby si všichni vážení manažeři uvědomili, že již platí směrnice Evropské unie o tom, že máme vyrábět pouze kvalitní výrobky, funkčné 8 až 10 let, opravitelné a ekologicky recyklovatelné. Nebo jste zapomněli, vážení manažeři, že tahle ta kriteriální funkce je základem ve skutečnosti, základem zelené strategie EU 30 a 50? Že představou je ne neustále zvětšování objemu vyráběné produkce, ale optimalizace vyráběné produkce, odstranění té produkce, která se nikdy neprodá, která je zbytečná a která zatěžuje životní prostředí, energetické zdroje, surovinové zdroje a všechno ostatní. Pak to ale znamená, že prosím musíte přehodnotit svou firemní strategii i EBITu podle toho, kolik výrobků vyrobíte nebo prodáte, ale musíte to podřídit firemnímu klíčovému cíli, kolik solventních a vázaných zákazníků jsem našel. Těch zákazníků, kteří si budou i v budoucnosti kupovat mé výrobky, těch zákazníků, kteří chtějí kvalitní výrobky, a já jako klíčovou součást těchto výrobků poskytnu kvalitní servis, výrobky jsou opravitelné, za přijatelnou cenu, za přijatelných podmínek, a v přijatelném časoprostoru. Odstraním tedy problém s dodávkou zboží, nebudu potřebovat robotické drony, nebudu potřebovat obchod jako zprostředkovatele, který si přiráží vlastní marži, tím ty výrobky budou levnější a klíčovým parametrem managementu budoucnosti se stane schopnost navázat kontakt a komunikaci s klientem. Komunikaci, která bude trvalá, bude vytvářet podobu rodinné vazby, klient zůstane vázán na nás výrobek, zůstane vázán ne na výrobek, ale na firmu. A v tomto ohledu tohleto řešení bude klíčovým parametrem budoucnosti, protože prosím, další problém, jestliže příjmová polarizace bude pokračovat dál a jestliže míra zadlužení obyvatelstva je tak extrémně vysoká, jak je vysoká dnes a jak v budoucnosti vzhledem na změnu spotřeby společenské práce již stabilní příjem a jedno zaměstnání bude minulostí a budete muset kombinovat své příjmy od nepodmíněného příjmu až po kombinaci příjmu několika částečných úvazků, pak klíčovým vaším problémem budoucnosti nebude téze snižování nákladů, ale téže nalezení solventního zákazníka. A tenhle ten solventní zákazník bude pevným bodem vaší příští strategické koncepce, protože jestliže nebudete mít solventního zákazníka, budete mít sice vůči němu pohledávky, nebo nekoupí vaše výrobky, ale v obou případech ten výsledek bude destruktivní ve vazbě na vaši firmu. A tahle ta zásadní změna, ke které bude docházet velice rychle,
bude způsobovat nutnost jiné formy komunikace a spolupráce mezi firmou a spotřebitelem. Již to nebude anonymní výrobek pro miliony anonymních spotřebitelů a konec konců, když se čtvrtina neprodá, tak to budou přijatelné ztráty. Nebudou. Protože vás budou tlačit emisní normy, náklady na recyklaci, odstranění zbytečné produkce a tak dále. Uvědomme si prosím, že tyhle ty takzvané nové náklady vázané na vyrobenou produkci budou znamenat obrovskou zátěž. Představte si, že v ceně výrobku budete muset zakomponovat komplexní náklady recyklace toho výrobku. Dneska platíte v podstatě nějakých 12-15% v recyklačním poplatku, ale jestliže budete muset do ceny výrobku, a to je nepochybně silný tlak Evropské unie, dosáhnout situaci, ve které tam bude plná cena nákladu recyklace, jak se posune celková cenová úroveň? A teď k tomu prosím přidejte nárůst cen energií, nárůst cen dopravních nákladů, nárůst cen všech ostatních přidružených služeb a činností spojených s produkcí a vaším hlavním strategickým cílem nebude EBITDA, ale hierarchicky uspořádaná struktura úsporných projektů a úsporných procesů, které sníží nákladovost po všech stránkách a zároveň umožní prodávat personalizované výrobky stabilním solventním klientům. A prosím, nemyslete si, že budete namísto klientů z Evropské unie vyvážet výrobky do rozvojových zemí. Ani tahle ta strategie nevyjde. Ty rozvojové země budou budovat vlastní produkční systém. A tak, jak v Číně, dneska čínské automobilky zabezpečují většinu potřeby automobilového trhu Číny, tak budou zabezpečovat taky ostatní druhy tovarů. A v tomhletom ohledu se budete muset spoléhat na vlastní trh. A pak si vzpomenete na německou zkušenost, kdy 50% produkce vyrobené v Německu koupí němečtí obyvatele na 65 let a najednou se německá vláda nebude dívat na důchodce jako na černou díru nebo zásadní unikový kanál veřejných financí, ale budete se i vy muset dívat na důchodce jako na stabilizační část spotřebitelské veřejnosti, protože to, co prodáte doma, nemusíte vyvést. A to, co nemusíte vyvést, nebude zatíženo potřebou EGAPu, pojištění exportu, problémy se splácením zahraničními klienty a tak dále. A najednou si před sebou uvědomíte situaci, ve které klíčovým parametrem je kompletní změna podmínek výroby, prodeje, servisu a regionálního rozložení příští produkce. Je sice zajímavé, když se soustředíme na to, co udělají rostoucí ceny energií s kvalitou naší výrobku. Bude sice zajímavé, když budete hledat pomocí metody dalšího outsourcingu a offshoringu snížení pracovních a nebo jiných nákladů. Bude nesmírně zajímavé, když se budete parciálně zabývat dopady nárůstu cen emisních povolenek na to, co to udělá s vaší produkcí, například stavebním průmyslu. Ale tohle to jsou parciální problémy. A klíčová změna firemní strategie budoucnosti musí souviset s tím, že musíte přejít od řešení parciálních problémů k řešení komplexního pohledu na vaši produkci, vaši výrobu, váš odbyt, váš prodej a tlak ekologických podmínek na podnik jako celek. A tohleto komplexní vidění bude vyžadovat nejenom účtovníky, které budou číst nějakým způsobem účtovnické položky, nebo manažera, který se bude zabývat pouze tím, jak ještě uškrtí pracovní náklady. Ale bude to vyžadovat komplexní přístup. Jedna cesta, která tady je, je čínská cesta, nazývaná intercepce pracovníků. Intercepce pracovníků znamená, že na jedné straně pracovníci se kontrolují navzájem a na druhé straně zatížím tyhle ty pracovníky tak obrovským množstvím pracovních rolí a závazků, že nemají čas nad ničím přemýšlet, protože obtížně splní to, co jsme jim nahodili na hlavu. Jo, možná v Číně to bude úspěšné, nevím. Ale jestli to bude úspěšné v evropských podmínkách nebo amerických, můžu říct již dnes s pravděpodobností hraničící s jistotou. Tohle to nebude cesta, která by vám zabezpečila příští strategický úspěch. A z toho hlediska vyplývá druhá možnost,
dívat se na pracovníky jako na spolupracovníky. Ne ty, které mám vyždímat jako citron, ale ti, kteří spolu s věrnými klienty budou zárukou vaší jistoty. Proč to říkám? Snem podnikatele, a za posledních 30 let je to neustále opakováno při všech průzkumech, je odhadnutelnost podnikatelského prostředí. Odhadnutelnost podnikatelského prostředí ale znamená, že musíte vědět, jaké budou sociální odvody, jaké budou místní daně, jaké budou spotřební daně, jak budou vysoké ceny energii, jaká bude vůbec podnikatelská inovace. A chcete mi říct, že v dnešním chaotickém světě, podpořeném ještě pandemií a debilitou současných vlád, budete mít odpověď, která bude předvídat alespoň příštích několik let? A teď si k tomu dejte další závažný fenomén. Jestliže se bude realizovat evropská strategie 2030 nebo 2050, představuje to obrovský objem investic. 168 bilionů do roku 2030, 651 bilionů do roku 2050. Skvěle, bude to obrovský business prostor. Super. Bude to objednávky veřejného sektora. Skvěle. Nic lepšího si nemůžete přát. Ale ten veřejný sektor musí mít peníze, aby zaplatil to, co pro něj uděláte. A jestliže vezmete tu obrovskou zadluženost státu, která již existuje dnes, jste si skutečně jisti, že příští objednávky veřejného nebo státního sektora budou uhrazeny, i když stát je prý nejlepším dlužníkem? Nebo vám stát odpustí daně jako kompenzaci z toho, že vám nezaplatil projekty? Jo, z hlediska státu to bude skvěle. Ale pak se ve státě vytvoří potřeba peněz pro zdravotnictví, vzdělávání, dopravu, bezpečnost, všechno ostatní. A stát opět natáhne ruku. Pravda, on ji natáhne z druhé strany a přes hlavu. A vy budete nadšení z toho, že vám odpustili daně a nejenom zjistíte, že přes místní daně vám to stejně stát vytáhl z druhé kapsy. A z tohoto hlediska klíčovou podmínkou pro strategický management budoucnosti je dosažení korektních vztahů mezi státem a podnikatelským sektorem, mezi státem a odboráři a mezi státem a obyvateli. Jestliže totiž to nebudou korektní vztahy, pak se z vás zeptám, jakou roli bude sehrávat tripartita budoucnosti. Kromě jiného dovolím si vás upozornit. Jestliže nyní je v tripartitě soustava odborů, které hájí kmenové pracovníky, můžete do 5 let počítat s tím, že klíčová část odboru bude hájit agenturní pracovníky. Právě ty levné pracovníky, ty Ukrajince, kteří přijdou do Čech, na Slovensko nebo do Německa. Ale tihleti pracovníci budou mít taktéž mzdové nároky. A ty odbory je budou hájit. Konec konců již v Čechách máme dnes dva druhy odborů. Odbory hájící kmenové nebo tradiční pracovníky a odbory stále více hájící agenturní pracovníky. Takže prosím vás, i v té tripartitě bude problém, které odbory tam budou, ty agenturní nebo ty druhé. A jestliže vidíme pokles vázanosti na tradiční odbory, asi spíše ty druhé. Ale klíčem je dosáhnout dialogu. Konsensus dosáhnete jedno na základě dialogu. Ne na základě toho, že budete vydírat, hrozit propouštěním nebo likvidací pracovních míst nebo odchodem výroby do jiných zemí. Do kterých zemí? Na tenhle ten argument prosím již v budoucnosti zapomeňte. Budete muset mít pracovní produkční systémy tady, doma. Pod vlastní kontrolou i ve vazbě na extrémní nárůst dopravní nákladů. Rád bych vám to připomněl. Cena kontejneru z Číny před 2 lety a cena kontejneru z Číny do Evropy dnes. To znamená, musíme vycházet z toho, že ta strategie musí být vázána paradoxně na domácí státní trh. A v tom slova smyslu není nic lepšího než dosažení konsenzu při tvorbě tripartitních usnesení. A prosím, nedívejte se na tripartitu jako nějakou regionální strukturu nebo nějaké reziduum v minulosti. Prosím, zkuste se dívat na tripartitu jako jedinou platformu spolupráce, komunikace a empatie, jako něčeho, co má být základem příští společnosti podle americké skupiny rozvíjící tuhletu architekturu společnosti a společnosti, kde klíčem není tvrdá nemilosrdná konkurence, ale klíčem je spolupráce a metoda win-win.
a oboustranné výhody. A jestliže se tak podíváme na management budoucnosti, pak myslím, že budeme mít hodně námětů na přemýšlení. Děkuji za pozornost.